Tak mužstvo si tady dneska jelo sebevědomě pro body a zasloužilo si je. První třetina vynikající z naší strany. Několikrát jsme domácí zatlačili a vytvořili si několik šancí. Já myslím, že po první třetině, kdy to bylo 3-0, tak se nikdo nedivil. I v té druhé, že jsme přebírali iniciativu, nějak nás zastavila přesilovka 5-3. Dobře, že se nepotvrdilo to pravidlo, když nedáš přesilovce 5-3 gol, že prohraješ. Prostě jsme měli ještě jeden samostatný nájezd Janko Sikora. Ale kluky musím strašně pochválit za obětovou práci v tolika, zdůrazňuji, v tolika oslabeních. To klobouk dolů a velká pochvala celému mužstvu za týmový výkon podpořený skvělým klučkem. Tady jsme špatně vstoupili do zápasu. Tam jsme hráli jako upaření, vůbec jsme v podstatě nehráli, ta první třetina, aspoň ten začátek, prvních 10 minut, tam jsme si kolidovali, když je nás golman. Pak se to trošku začalo lepšit. U zápasu jsme hráli v oslabení, nebo neměli jsme přesilovku od momentu, kdy jsme ubránili ve třech. Tak potom jsme měli i přesilovku a tam si myslím, že se to začalo lámat, co se týče aktivity. Tam jsme v té druhé polovině zápasu si myslím, že jsme nebyli horším týmem. Tam si toho Pardubice moc nevytvořili a samozřejmě s postupem času se nikdo nechtěl dělat chybu, to každý věděl, že ten gol může rozhodnout. Škoda, že jsme nějakou přesilovku neproměnili, protože dneska, kdybychom ji proměnili, tak jsme měli šanci největší bodový zisk, ale z toho, jak jsme začali, tak si myslím, že se to mužstvo postupně zvedalo a lepšilo, ale na nájezdě jsme prohráli, takže samozřejmě spokojný být nemůžeme a hlavně ta produktivita nás trápí, takže tam si myslím, že je největší náš problém a samozřejmě